Zdravím tady Trot, vítám vás u 18. a naprosto vážného dílu kampaně za Říši. Posledních několik tahů čelíme velkému tlaku ze strany Chaosu a jeho přisluhovačů. Došlo to dokonce tak daleko, že zde na severu jsme přišli o 3 říšské armády a byly vyplněny města Kislev a Zavastra. Dokonce i sám císař musel zanechat svého tažení proti goblinům pokřiveného měsíce a vydat se zachránit obležené město Bechafen, kde byl chycen v pasti strážce státní pokladny Volkmar Pochmurný. A naše snahy o obranu sabotují také agenti nepřítele, kteří rozsévají sváry a zakládají temné kulty na území říše, v čemž se jim snaží zabránit hrstka odvážných mužů, samozřejmě se střídavými úspěchy, protože ztráty máme i v jejich řadách. Tíživá strategická situace došla tak daleko, že jsme byli nuceni uzavřít několik spojeneckých smluv s bretonskými frakcemi a dokonce i s klany trpaslíků v naději, že jejich spojenecké armády posílí obranu našich vlastních hranic a my budeme schopni lépe čelit náporu sil chaosu. Navzdory všem špatným zprávám a značným ztrátám na životech zůstává nálada mezi obyvatelstvem říše převážně pozitivní, dokonce i nájezdy Severanů na tom nedokázali nic změnit. A naše válečná ekonomika se vzpamatovává z horentních výdajů za armády a my jsme proto schopni verbovat a vyzbrojovat nové jednotky. Fajn, a teď už naprosto normálně. Je fakt, že zmasakrování 3 armád tady na severu nebylo tak úplně v plánu. No ale, jak by řekl klasik, žádný plán nepřežije střet s realitou. Takže my se s tím budeme muset poprat, jak nejlíp budeme umět. A myslím si, že tady s císařem na levelu 30 by to mělo být celkem snadné. Konečně máme výhodu oproti nepřátelským generálům. A navíc jednu z armád, o které jsme přišli, se nám už povedlo znova vybudovat s malými změnami. Jednu jednotku říšské gardy jsem proměnil tady v demigryfy. Můžete si třeba myslet, že vojáci snědli koně a řekli si, že chcou něco lepšího. No a potom věčný štít, což byla jednotka kopijníků, tak zahodili ty svoje párátka a řekli, že potřebujou nějaké pořádnější železo, aby mohli lépe stínat hlavy. Novinka jsou tady vymítači ďábla, což byl jeden návrh pro jednotku velkých mečů, takže proč ne? Jo a nový bíjec v armádě Baltazara Gelta se jmenuje Manfred, posel světla. Tak fajn, co nás dneska čeká? Já sám nevím. Jedna tady naše armáda, pana Azraela, bude bránit pravděpodobně tady naše pobřeží proti nájezdníkům, dokud je nezmasakrujeme. A pak by bylo fajn jít vyplenit tady pár severských měst, aby si rozmysleli na nás útočit, ale uvidíme, jestli se k tomu dostaneme. Každopádně k němu chceme dát Balroga, aby měl nějakého čaroděje. Baltazar půjde bránit tady Middleheim, protože tady je další armáda nájezdníků. Volkmar si jde pro posily, no a císař, tak ten bude bojovat proti chaosákům a tady vargům. Trošku mi dělá starosti, že nevím, kde jsou válečné smečky chaosu, protože mají sílu 4, my jsme dvojka momentálně, trpaslíci mám pocit jsou jednička. No, trpaslíci jsou jednička momentálně na světě. No ale co už.
Každopádně tím definitivně padá možnost, že bychom jim poslali nějaké posily proti orkům, jo, jelikož jsou silnější než my, tak předpokládám, že si poradí sami. Sice mě trošku štve, že jim to trvá tak dlouho, místo aby ty orky zmasakrovali. Jo, a vydali se nám na pomoc, no ale... Co už? Hele, pohraniční knížata dostávají přes držku, to by mě zajímalo od koho. Trpaslíci se tady rozrůstají, elfové jsou pořád stejní, no jasně. Ti už asi jiní nebudou. S kým oni válčí? Elfové, kde pak jste? Devátí v síle mají 4 města, oni mají pořád 4 města. S pokřiveným měsícem, s nějakýma chaosákama, navíc s bestiema. Tak fajn, jelikož se nic dělat nedá. Jo, nedá. Tak převrátíme tah a uvidíme, jak se to tady vyvine. Jo. Škoda jen, že nám zabili, nebo ne zabili, ale zranili našeho, wow, co to je tady tohle? Karakhir. Přístup pro venské jednotky, hele Karakhir, když kruci mal, máme. Jo, máme, já jsem myslel, že součástí obrany svého spojenectví je i přístup pro jednotky, vojenské spojenectví nechci, díky. Vojenské spojenectví taky nechci, díky. Mně stačí to obranné, jako. Ale já bych vám mohl všem dát přístup pro jednotky, že jo? Abyste mohli jako trošku posílat armády. Wow, no, to je super, že mě tady jako takhle krásně obešli. Odhalený pokus, co? Nájezd, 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 no to mám radost. Tak. Tady se zbavíme jedné armády. No, tak samozřejmě nezbavíme, že jo? Tak ji budeme chvilku pronásledovat. Dosadit. Tady jsou nějací prevíti. Jak je to tady s posádkama? Ale jo, tady to je relativně v pohodě. Tím pádem, Baltazar. Tak pojď sem a uvidíme, kam se pohnou tihle. Jak to vypadá s naší armádou? Tady se verbuje, takže Volkmar. Jako švihej sem. Za chvíli. My potřebujeme 4 tahy, aby jsme to znova vybudovali, že jo? Myslím, že jsem to počítal minule. To by neměl být takový problém, horší jsou tady tihle z těch všichni agenti a prevíti a já nevím, co všechno to je. Máme je někde hluboko na našem území, tady jsou goblini, s tím bych taky jako rád něco dělal. Ale nemám jak. Nemám na to volné kapacity momentálně, ale jsem rád, že mám nějaké peníze navíc. Kdo hodil level? Gandalf. Gandalfe, ty starý vyhulenče. Ti snižuje... životy to nechci, já chci Pegase. To ještě je chvilka času. Tohle je v pohodě, takže chceme co mistra? Ne, rádce. Tady jsou samé také jako věci. Rádce. Tak dejme tomu, že ti dáme rádce, stejně potřebujeme tady tyhle ty věcičky. Sebeobrana a takovéhle. Já teď nevím, jestli mám vzít to svoje agenty. A snažit se je jakoby pobít nebo něco. 37%, tak pojď do toho. Tyhle ty tři asi nechám nasazené a uvidíme. Neúspěch, no tak to ti doháje. Proč je tady daňová sazba? Já tady potřebuju tohle. To mi dá trošku větší šance proti nepřátelským agentům. Nejhorší je, že nevím, kde jsou ti chaosaci. Takže... jako bylo by dobré najít. Bohužel se nám to asi nepovede. Takže sejmeme tady tohle. Tak to mám radost, kruci. No. Já úplně nesnáším to dohánění těch nepřátelských prevítů. Trvá vždycky dlouho.
Každopádně tady si najmeme nějakého hrdinu. Znetvořený, něco hezky. To by šlo. Jo, to by šlo. Pošleme ho znovu získat za Vastru a tyhle z ty města. Tím pádem ty pojď sem. Tady jsou chaosáci. Fajn, takže je budeme pronásledovat pravděpodobně na sever. Tak. Tím pádem vy tři půjdete sem a budete vylepšovat tuhle provincii. Tebe bychom mohli nasadit, nebo vás dva nasadíme tady, protože ten veřejný pořadek jde dolů. Aspoň jsme našli toho jednoho, šaška. Furt nevím, kde jsou hordy chaosu, no a já doufám, že nebudu muset pronásledovat po celé mapě, což samozřejmě budu, že jo. Takže Baltazar je tady. Stavět ještě nemáme co. Myslím tím ne stavět, ale verbovat samozřejmě. Tady chceme tohle, to stojí jenom 2000, proč ne? Východní Silvánie. Toto a tady si dáme co? Tady je veřejný pořadek v pohodě, plus 6 dokonce. Tím pádem máme plus 6. Takže tady dáme tohle, to snížení upírské nakazy a zkusíme to ještě trošku snížit. Možná jo, možná by to bylo fajn. A chci si tady postavit... Hradby zatím ne, myslím si, že to je v pohodě. To je docela daleko od fronty. Takže tady uděláme konklávu čarodějů. Potřebujeme víc agentů. Super. Hochland. V Hochlandu tady dolů minus 1. Ale to se zastaví, protože za dva kola tady máme tohle 100. Jo, a pak tady postavíme krčmu. Bude to v pohodě, anebo tam postavíme ne krčmu, ale něco na zredukování nákazy, to znamená chrám. Fajn, a Ostenmark. Jo, protože tady je spousta agentů. S tím si poradíme, máme ještě 10 000, příjmy 14. Příští kolo můžeme dát verbovat nové jednotky. Ha, nám toho tady spousta zbyla, dokonce tank má 3 zlaté frčky, ale než se tohle vyléčí. A možná budeme muset vyrazit tady. Hele, oni mají bojovnost úplně v háji. Skarsnik, to je prvít. Takže umíraj. A možná by je mohli sejmout trpaslíci, no to by bylo úplně ideální, že bych se o to vůbec nemusel starat. To by bylo super. Ještě by nám to zlepšilo vztahy, protože společný nepřítel a tak dále. Ty mě taky pěkně štveš, jako tady by měla být nějaká armáda. Je úplně štvou ti Bretonci, jak jsou zalezlí všichni ve městech. A dělají naprostý houby. K čemu jsou takový spojenci? Jo, my jsme šli... My jsme šli, že jo? Tím pádem já můžu vzít... Stříbrná pečeť. Tohle to si dám. Tím pádem jdeme si dát tady pěknou příběhovou bitvu. Abyste neřekli, že se nic neděje. Navíc na to máme peníze, tak proč ne? Jenom tisícovka? No super. Ano, chci. No a tohle z tu armádu smeteme jak nic, si myslím. Jediný problém jsou tady ti vrejti, protože my nemáme moc jednotek, co by dávali magické zranění. A tohle. Takto a rychlost. Takto. Demigryfy chci posílit právě proti těm čarodějným přízrakům. Zhůru do bitvy. A možná si dáme potom ještě jednu. Protože proč ne? Kruci, ti jsou nějací zakopaní. We hunt this day, yet our quarry is neither boar nor deer. No, we pursue the undead.
The witch hunters bring word that a vampire crone makes haste for Stirland with the silver seal in her clutches. I charge you, brave men, with not letting that vampiress get to Sylvania. For we know she is a puppet. Her strings are pulled by that cursed wretch, Von Karstein. Now, men, chase her down. Return to me what is mine, and send these Von Karstein beasts a message. By taking her head, we have brought her to bay at the center of a forsaken temple, siphoning off ill magics to power her dread spells. Have no doubt. Surround the crone, slay the creature before she can summon her minions. By order of the Grand Theogenist, show no mercy! No tak, Karle Franci, tohle byl dobrý prosluv. Každopádně, pokud si vzpomínáte na ten event, kdy jsme zaplavili okolní území a vůbec jsme nevěděli proč, akorát nám to způsobilo, že jsme se pohybovali pomaleji. Tak díky tomu momentálně upírka nemůže přivolat žádné posily, což je povzbudivá zpráva samozřejmě. Kam máme dostřel s tím kanonem? Tak jo, dejme tomu, že vás dáme tak jako sem. Vás necháme chránit kanony. Tak. Do středu. Jako vždycky je nejlepší taktika pro zabití nekromanta nebo upírské armády sejmout hlavního generála. Bohužel ho teď nevidíme. Pojďte hoši trošku pomalejc. A s tím můžeme jít na průzkum, to je pravda. Protože upíři nemají střelce, ani kanony, ani nic. Je trošku taky jako zpomal. Něco jsem našel. Benší. Už jinak nevidím. Ha! Tak. Pojď na průzkum. Kanony střílej potom, po čem vidí. No, super. Tak. Moment. Vůbec nic nevidím. Kosti si skopím mě jako docela nezajímají. Tak. Ty pojď zpátky tady k našim mužům. No, jenomže já se tam nedostanu dozadu s jízdou, že? Takže, změna plánu. Takže... Jelikož jsme je vylákali, tak uděláme jakože trošku ústup. Ty nebudeš takhle vysunutý, blbě. Koukej se zařadit. Co ty seš zač? Ty seš nekromant nebo co? Čaroděj, tím pádem budeš vzadu. Kde jsou ti jezdci, blbí? Momentálně nevidíme. Tohle dělostřelecká palba je úplně k ničemu. No, tak dobře, ne úplně. Ale já chci zaměřit koně. Střelci jsou v pohodě. S nima, moment. Čarodějné přízraky. Přesně vás mám na mysli. Vy máte bonus proti velkým. Tak koukujete ty čarodějné přízraky trošku sejmout. Pochod kostlivců? Ne, oni běží. Pochodujte trošku. Ti jsou taky dobří, hrobní strážci.
No, mnohem lepší. Tak. Chtělo by to tady dát debuff, děkuji. Tak, a kde mak máme toho čaroděje? Tady. Děkuji. Tank najede takhle. Jděte sem. Moment. Demigryfové. Jedna jízda, druhá jízda sem. Vykoukejte jít sem, super, tady jsou jedni previti. Ta hrobní stráž mě celkem štve. No to nevadí. Dáme si tady bonus. Super. Tak. Demigryfové tady. Střelci, tak jako se namířit a zabít třeba tohodle previta. A vy jako pomáhat s obchvatem. Tak, ty tady švihneš kometu, přesně sem. Tak. Prásk. Vám, že jsem si nezabil vlastní. No, škoda, to by bylo hrozně nepříjemné. Potřebujeme manu. Zautočit. Střelce tak jako nějak sem. Dobrá. Vás chci zastavit. Nebudete mi střílet mezi, jakoby na vlastní lidi. Jděte někde do háje. Dobrá, tihle se rozpadají, tohle je co? To není úplně v pořádku. Máme někde bonus? Tady chceme takhle dát debuff přátelským jednotkám. Tak. Rexguard zpět. Mohli byste prosím zabít tohodle previta? Sakra, je to čaroděj. Co to sakra má být? A nic. Kdy to sejmout. Tak. Debuffy. Dobré. Tady se to celé rozpadlo, ztráty. Na velkých mečích, to je celkem v pohodě, hele, kanon. Kanon nestřílej, kurci. Dobrý. Řekl bych jako vítězství. ukončit bitvu. To by šlo, to by šlo. Kdo nám tam zabíjel, tak byla Benchy, hodně. A myslím, že jsme si něco sejmuli sami dělostřeleckou palbou. Jo, to by šlo. Chceme prachy? Nechceme prachy. Potřebujeme, abyste se doplňovali rychle. Výborně, máme stříbrnou pečeť, to nám dává zase nějaké ochranné věci. Síla magických rezerv, pár tady přisluhovačů, což je super. Teď. Stříbrná pečeť, unikátní, co jsme tam měli místo toho? Jo, my jsme tam měli ale tu dobrou věcičku, tohle. Kruci, to mi štve docela. No, necháme ti, co je tvoje a tuhle dáme Volkmarovi.
Budeme hodně, dáme to tobě. Tady. Je to běžné. Takže... A, tohle to chci taky. Proč ne, dáme ti i toho baviče. Markitána, doba uzdravení, to si chci nechávat právě pro agenty. Dobrá. Jako bylo by fajn, kdybyste vytáhli, co je tohle za armádu, kdybyste vytáhli paty, tady z toho svýho, já nevím, co to je, a jako vyrazili tady na tyhle ty previty, protože oni se nemůžou už pohnout. No nic, ale my si samozřejmě tady s Karlem dáme další bitvu, že jo? To by měl být Galmaras, Nefritovi Grivě, co? Jo, to je Volkmar! A Volkmar potřebuje tady flagranty, no to nesmím zapomenout, sakra. Co je tady nepřátelské vojsko? Orci, očekávané posily. Galmaras. Ale veřejný pořadek plus 5, všechny provincie, to se mi hodně líbí. Takže to chci, teleport jenom 800? Proč to už to není 5000, nevyšel zase nějaký patch, kruci? To je, hele, nám přijdou posily, aha, a dokonce takováhle banda trpaslíků. Jako ne, že bych proti tomu něco měl. Budeme bojovat v tunelu, nebo kde? Aha, tak ne. Jo, to je tahle ta bitva. Now is the time, men of the Empire, to unite, for the orcs gather. Beyond the pass, a war boss draws to him all that is foul. An orc horde beyond imagining. As Sigmar fought, so shall we. We will become part of the legend. We will wipe the orcs from our door. And only when this is done, when our nation has healed, shall I take up Galmaras. For Sigmar, for the Empire. For the Warhammer! Jako super, no. Na tyhle z té mapě bojujete za říši, bojujete tady i za trpaslíky a dokonce i za orky. Akorát, že pokaždé jste jiná strana konfliktu. Za trpaslíky pomáháte lidem, kteří se tady brání. Za orky útočíte z toho kopce, což mi připomíná, že bych se jako mohl stáhnout. Jo, a tady tu bitvu za trpaslíky si pamatuju. No, máme trošku ztráty, řekněme. Ale nic, co by nás mělo nějak jako extra znepokojovat. Kruci, ale tady nemám dost místa. No nic, takže znova. Tank jako ústřední veličina naší obrany, děla dáme tak nějak jako sem. Proč ne? Dáme k ním kopíníky jako takovou ochranu, aspoň teda jedny. Tady do tohohle lesíku bych nejradši dal jako všechno. To potřebuji schovat. Schovali se jedni. Schovali se druzí. A ještě bych tady jako nacpal demigryfy nejradši. Super, to je parta. Tak, jak to uděláme? No, dáme tady, jakože... Takhle možná. Velké meče, budeme mít ztráty. Ale naše jednotky získají bojovou zkušenost. Což je k nezaplacení. Zároveň získáme super předmět. Co teď? Teď si dáme delí. Takto. To mi chybí, vy. Takto. A ty jedny kopíníky, ty dáme jako někde tady asi. Tak nějak jakože druhou vlnu, možná ochranu boku, ještě uvidím. Nebo bych je mohl dát jako ochranu jízdy, no nic. Čaroděj, to je jasná věc. Císař. Fajn. Zahájit bitvu, kde jsou ti prevíti? Chceme co, goblini to mě nezajímají. Tohle 100.
Sejměte toho letajícího Previta, tady jsou... Jo, goblini už letí. U velkých mečích samozřejmě. Prásk. Dobrá, tak ne po velkých mečích. Odnášejí to docela brutálně vidlákoví střelci. A no nic. My to tam potom řízneme. Čekáme na trpaslíky. Dobrá, tohle je relativně v pohodě. Čekej. Moment, koho nám odhalili? Goblini vlčí jezdci, tebe. Vás pošlu sem. Umlčte ten katapult. Ne, tady zabijte tohle šamana. Kdy se jim tady tohle Previta. Tady nám narazili, ale to je v pohodě. Jednak to se jenom vlčí jezdci a jako oni to švihli do halapartíku. Dobrá, moment. Jo, a tihle se skoro dostali skrz. Máme tady nějaké ale posily, takže to je jako relativně v pohodě. Tak, tady máme střelce, to sejmem. Já jsem myslel, že tady budou mít nějaké obry nebo něco. Evidentně teda ne, jo. No, debuffy. Jo, to jsou ti blbý fanatici, kruci. Tak. Super. No, kde máme ten tank? Ha, trpaslíci jsou tu. Jasně, a přišli tady tihle ti Previti. Bylo by fajn zachránit naši jízdu. Co je tohle? Tak jo. Tohle je v pohodě. Sformujeme znova obrannou linii. Necháme trpaslíky, ať si taky zabojujou. Tohle ten Previt zdrhá. Takže zastavit palbu. Střílejte po čem jde, po čem chcete. Nám tady fakt zranili jen nějaké střelce. Jo, jasně, no protože samozřejmě katapult, že jo. Dobrá. Sformovat. Kde máme jezdce? Tady máme něco. To je v pohodě. Tohle není v pohodě. Koukejte vypadnout. Tak, tohle je co? Arachnarok. Dělá sem. Ty, zruš si boj na blízko, sejmi taky jeho. Zachráníme císaře, zachráníme naši jízdu. Pokyte vypadnout. Super. Tady se něco... Joha, tady je to nějaký obr, nebo co to je? Jo, v pohodě, to půjde. Tak, necháme tady zase jedny kopíníky, ano, a půjdeme zachránit ty cvoky trpaslíky. Protože jako oni vypadají, že chcou jít sami dopředu. Což je sice chvályhodné a super, ale co ten Arachnarok? Vidí ho někdo? To je jedno. Zaměří dobrá. Aha. Ten náš tank je taky jako super vepředu, koukám. Dobrá. Jo. Zase nám skoro zmasakrovali tady jízdu. Můžeme tady prasknout nějakou kometu, tady to moc není. Už.
střelci. Hromady, já nevím čeho všeho. Jo, přesně tohle. Jasný, pavoučí jezdci. Tady bychom možná mohli prásknout, no zbytečný. Tady je ten Arachnarok, jo. Kde máme obra? Tady. Moc to teda učí není, koukám. Jako bylo by fajn tu linii udržovat. A možná na toho obra zaměřit i nějako naše střelce. Super. Tady nás zase někdo napadnul z boku. Pokujte vypadnout. Mrzí mě ztráty na té jízdě, no. To jako nebylo úplně v plánu. Možná bychom jim tady měli trošku pomoc. I když asi to není nutné úplně. Trpaslíci. Inženýr. Super. Zabít. Nemáme tu jízdu. Vítězství. Rozhodné vítězství. Kolik jsme ztratili mužů? To mě zajímá. Stovka. Bohužel na dost cenných jednotkách, no. Ale tak. To brzo dostaneme zpátky. Důležité je, že císař má už všechny svoje předměty. Přesně tak. To se ti dalo místo čeho? Aha. Takže runomeč se ti změnil za tohle. Jo. Chápu. A místo toho máš Ghalmaras, který dává všechny, no, to je super, takhle jsme přišli o jednu, jakoby o jednu věcičku, místo tří fialových předmětů máme jenom dva, tak to je pěkně na houby, no nic. Každopádně, dost nám pomůže, že tady máme holiča a chirurga, to nám dá trošku ztráty zpátky. Nepřátelé jsou celkem jako pryč. Co si budeme povídat? Vy dva se nasadíte tady v téhle provincii a budete to tady bránit. Stavět nemáme kde co. Od příštího kola jsou tady všechny tyhle provincie v plusu, protože runomeč. Ne, Ghalmaras. A tady je už jenom pár takovýchhle šašků. Tady bude hradba v příštím kole. Tím pádem to nám dá docela dost i střeleckých jednotek, říšských rytířů a tak. Takže už se o Marienburg nebudu bát, co se týče nájezdníků. No ale pořád jsme nezabrali jižní oblast a tím méně Prák. Na tom taky začneme pracovat. Zabereme znova za vás Trů, Kislev a tak dále. A císaře tady pošleme, aby to bránil. Hele, Chaosak! Ostland, obranné spojenectví. Hele, Ostland. Já, ale jako jo, dobře. Ale já furt tě chci zabrat, jako nemyslíš si, že ne?
Ale já si myslím, že ty mi dáš potom konfederaci asi pravděpodobně, no. Akce nepřátelských hrdinů, neúspěch. Stíno dal, ten je kde? Ty mě v podstatě nezajímáš, protože s váma neválčím, teda zatím. Ale vypadá to, že jdou po trpaslících. Tohle armáda mi taky pěkně štve. Dobrá. Volkmar, hele Volkmar. Pohni. Pojď sem. A jdeme stavět. Co potřebujeme? Potřebujeme tebe. A potřebujeme jedny tady pušky, protože ty máš jenom tři, že jo? Jasně. A tím pádem potřebuju i halapartny. Dobrá, v dalším kole další. Teprve vidím, že mě zase obešel. To víš, že jo, chlapče bídná. Koukej, umřít. Hele, tady je armada. Máme tady tě jak zpomalit? Útok na jednotky, úkladná vražda. No nemáme, no to je super. Takže si dosadíme hrdinu. Dobrá. Ty zdrháš sem, otázka jestli já to tady nezvládnu s touhle jednou armádou, že bych Baltazara poslal jako tady, protože tady se to docela jako na nás valí a obávám se, že císař na to sám stačit asi nebude. Takže Baltazar. Ty pojď sem. Všem svým spojencům jdeme dát přístup pro vojenské jednotky. Tak, přístup pro vojenské jednotky. Ostland. A tady s tebou máme spojenectví. V podstatě... Však to máme, že jo? Jo, s tebou nemáme. Přístup. Tady, pohraniční knížata, ti nás mají teda taky hodně rádi, koukám. Obranné spojenectví, proč ne? Přístup pro vojenské jednotky. Tak, s tebou, přístup pro vojenské jednotky. Ha, už to bylo oranžové, chlapům se moc nechce. Trpaslíci. My s váma nemáme ještě obranné, kruci. Dobrá, klan Angrun. Super. Karakzifin. No, naše říše zabírá tady celý střed mapy, tím pádem oni se nemůžou moc hýbat. Hele, tady je jedna armáda. Tam je jako zas tak nestresuje. Nejhorší je, že... Jako já můžu zaútočit sem. Si to i udělám. No peace, just war. Jo, tohle je v pohodě. Koukejte umřít, přišli jsme jednu o Reichsguard. Kruci. Jo. To je super teda. Dobrá, ty to tady jdi zabrat. Usadit se, super. Tak. Pojď ven. A ty půjdeš do města. Půjdeš sem. Fajn, v příštím kole seš v pohodě, akorát že bohužel nemáš Reichsguard. Tak ti naverbujeme něco tady z tohodle. Tak. Zase jsme plní, skoro. Máme nějaké ztráty, ale nemyslím si, že by si na nás troufli zautočit, jakože s tímhle s tím. Možná tady s těmahle posilama nebo něco, ale...
Jako pořád nevím, co se tady bude dít. Fajn. Teď tady můžu dát a můžu tady nasadit všechny agenty. To znamená růst, veřejný pořádek, ceny nemovitostí. Ha, 27 plus. Dobrá. Kde jsou další? Tady je furt jeden prevít. Hm. 37%, pojď do toho. Neúspěch. Kruci. 40%, no tak něco zkus. Úspěch, no super. Takže, tohle mám. Ty máš level. Dostaneš tvrďáka a... Kolik mám ještě času? No. Řekněme, že ještě něco málo stihneme odehrát. Chceme hradby, to 100% a tu další budovu, co tady postavíme, tak bude co? Tak samozřejmě tohle, že jo. Na snižování tady té nákazy, která pořád roste. On je relativně v pohodě. Baltazar je relativně v pohodě. Kde ještě můžeme utrácet nějaké prašule? Pustině, to je kde? Jo, to je tady, Marienburg level 2. 5000, no pojď do toho. Tady jakoby stavím. Baltazar se hybe. No, konečně je tady nějaká tak jako armáda. Koukejte si něco zabrat, já vám to potom seberu stejně. Tohle mě štve. Ale tak, jako tahle armáda by to měla zvládnout, že jo? Asi nemyslím, že ne. Všude tady jsou hradby, takže minimálně to budou muset obléhat. Pokud budou chtít zaútočit a v ten moment mě sejmem. Jo, trpaslíci, no, koukám, že vidíme už aspoň celou mapu. Jak to tady vypadá? Trpaslíci tady válčí. 20. level, jako super. Ten má 3 fialové předměty, mi nic, no, tak nic. Tyhle orci tady všichni jako umírají skoro. Grimgor má teď jenom 20. Doly, trpoši, všude jsou trpaslíci, tady budou ještě orci někde. Ale tady je nějaká armáda, no. Já doufám, že si s tím poradí. Vy jste taky jako celkem v pohodě, koukám. Jo, znova jste si zabrali Akendor. Fajn. Tady je spousta. Jo, to jsme vyplnili my. Aha. Tady tohle, tady kempí zbytečně, no nic. Ať si každý dělá, co uzná za vhodné. Mě teď zajímá, co tady... Jo, ty umíráš, no to je jedno, ty jsi stejně zabrat jako kyslev, že jo. Já se s tebou nebudu hýbat, protože pak by tě chtěli sejmout. Příštím kole stejně s císařem jdeme do útoku. Asi přijde mohala partníky. No ale co už? Stytach. Tak uvidíme, kdo se na nás vrhne, jestli se na nás někdo vrhne a troufne. Chaosáci, jasně, agenti. Chaos zdrhnul. Ten je tady. Tím pádem já nemůžu zabrat kyslev, že jo? Wow, bestie! No to není úplně košer. Aha. Dobrá. Ty prosím tě ustoupíš, děkuji. Těch chaosáků je tady docela hodně. Respektive, už neustoupíš, je to taková verbež. A oni tě prostě sejmou. Hele, možná tě nesejmou. Nějaké životy ti zbyly, otázka je, jestli utečeš. No, tak neutečeš. Dobrá, tedy. Kde zas? Kritický neúspěch, no to se mi líbí. Zabit bitvě, škoda. Nájezdu je tady spousta, koukám. Koukám, že nám zase nedávají moc šancí, co?
Tohle je trošku problém. Ale za chvíli je tady Baltazar. S tím doufám můžeme počítat. Co tady? Tady potřebujeme ještě halapartny. Dvě, to máme 13. Tady máme kolik jednotek? Osm. Jo, to sedí. Tak, ty se vydáš na cestu potom. Tohle stand, ty ho nemůžeš sejmout, že? No, nemůžeš. To nevadí. Takže půjdeš sem. Zkusit sejmout tohle prevíta, tihle si se vracej. To celkem jde, 15 tisíc. 15 tisíc. Můžeme ještě někde něco investovat, Hochland. Jasně, no to se nám bude hodit, takže tohle, hradby a jako další a na peníze. Toto. Jo, jsme plus jedna, to je v pohodě s veřejným pořádkem celkem. Teď máme 4000. Kluci, tohle je na houby, oni se naverbovali všichni, no. A je musím pobít a pak je musím pronásledovat, protože oni se vždycky zverbujou znova. A ty samozřejmě nemůžeš teď jet. Co ty? Ty můžeš. Důkladná vražda. Úspěch, no super. Takže chceme co? Přepadávač hlídek určitě. Jak dlouho ještě budu mít mrtvého zraněného? Jedno kolo. Protože je tady spousta agentů, které by třeba jako sejmout. Zároveň bych to jako viděl na nějaké další lovec čarodějnic. Nemůžem, sakra. Tohle bych chtěl. Tohle, nekompromisní. Sebeobrana hrdiny, to je docela dobrá věc. Každopádně už tady jsou nějací trpaslíci. Tady jsou nějací další trpaslíci, tak snad se to trošku pohne. Příjmy máme samozřejmě 12 000, protože budujeme armády. Tady se pořád plahočíme od ničeho k ničemu. No a tady se strhne velká rvačka, protože je tady zase 6 armád. Krucinál. To není úplně košer, jakože. Tohle je relativně v pohodě. Tato armáda je zatím neškodná. Chaosáci jsou na tom jak s těma armádama. Furt jsou čtvrtí, takže tady buď někde mají ještě jednu armádu, nebo já nevím. Nebo se jim do toho počítají spojenci. Těžko říct. Těžko to jako odhodnout. Ale tady s váma můžeme uzavřít obranné spojenectví. Můžeme s váma uzavřít obchodní dohodu. A můžeme vám nabídnout přístup pro vojenské jednotky. Super. To by jako šlo. No a tady tu rvačku, tak tu si necháme pěkně na příště. Tak fajn. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase čau.